Neříkej, že ne, ty vole. Tak to máte prošťouchlý. Uměl jsem vám. Tady ztráce, ne, ty vole, rovnou. On se nedoletí ani, vole. To je fakt marný, pak potří se zvyk palet. No do palet mu to padá, no. Já mu to ukážu, vole. Ale to vypadá, když tam míří, vole. Tohle jsou mrzáci, chtějí postupovat, nejde. To ty máš. To je čas. Předám na tu paletu. Pojď, jdi si podám. Dobrý padáček, ty vole. No, prdeli opat, no. Tak bacha. Nevím. Tak jak je ten vál, jenom, tak za ním je přímo. Jestli mi střelíš skrz? Ne, skrz. Zbraň. Teď jsem mu poslal taky tu zbraň, vole. To teď dostal. Zásah do zbraně se vyřazuje. Wallshield se nepočítal, bude těm Wallshield, vole. Co to je Wallshield, vole? No, jako stěnový štít, jakože... Jakože to odrazil jako od stěny, jo, nebo co? Nebo si myslel, že si střelil jako díru, nebo nic. Ne. A tam se zvedám, ne? To je mrtvý červenáček náš. Modrý. Červený, tenhle ten se zvedal. A tam je nějaký provázek, kde? Ty vole, caraš, ty vole. Jdeš nahrát? Jo, jdu tam, počkejte. Tamhle jdou, něco nějaký vláček, kde odsaď. Co to je? Tam jsou prej. No tak to tam, koukejte tady, pojďte sem, koukejte, hlídejte. Jo? Půjdu zápěru. Kus do džungle a projdeme až do zádu, jak jsme byli teďka. Hej, tam je to. Kde? Mám. Jsou u něj, teďka se tam třeba, na kopci. Má? Na kopce má. Počkej, je tam. Hlídák, na kopci je. Tetáne? No. Pojď. Tam, jo? Jo, pojď. Je. Pojď ke mně, já tě ukážu. Bacha, jde to sem. A nevím, odkaď. Jo, vidím. Nějakou podporu tady? Já ne, já tady mám dvě děcka, co jsou zalezlí, koukají v hlavě jenom.
jak končí ten vál, tak tam úplně hlavičky jen koukaj. Přímo proti nám, tak 20 metrů. Jo, já vidím, tak ho sundej. Neříkej, že ne, ty vole. A tady jsou jak daleko na té straně? Aha. Tadyhle to je, ty vole. Kde? Dostal. Tohle ne, holku. Tohle ne. Já jsem mířil taky. Ale přiznám to, ale tohle bylo hodně jako... Já helmu viděl. Já jsem to přiznal, my jsme se tady trošku tak nějak... Střílel jsem tam tý chybku jen na hlavu přes takovou... fakt jako lehkou trávu, viď? Aha. Já jsem to tam docela jako vymlátil, ale ty vole pak... My jsme tady zleva šli dva. No, nám se tam furt kupili, ale jako, nevím. A v hradu tam byly děti samý, tak jen tak jako mávali soké, nebo tak, víš? Já vím, já viděl. Vím. Vyndaný. Tak tam střel, ať víme, kde je. Ty vole, ty jsi červený, sorry, zůstaň v poli. Já jsem tak, zůstaň tam, já jdu na spawn. Taky zdal? Dneska už nebo myslíš od minula? Jo? Ne, já jsem strefil svýho, tak jdu za něj. To poletí, kuku. Hej. Šup, šup. Poběž. Šukodák nemůže. Já tu mám ještě rovnou na rodině. Pojď, přijdeš a jdem hrát, neodpočneš se. Tahle to je válka. To byl mrtvej hodněkrát. Tak pojďme, pojď! No díky jo. Ne, to šlo teďka vedle úplně, vole. Teď úplně, jo. No hele, neboj, to bych přiznal tohle. Jo, mám. Ucho. Já ucho, lízlí. Ale to bylo ještě to, že to byla točená. Já jsem nikdy nebyl na hokej, třeba. Já taky. Já ještě nechyděl ani jeden zápas. Jsi dobrý. My to máme za darmo. A byl tam ten Čech. Jak... Pardon. Pardon. Kámo, já jsem nebyl vlastně na hokej tak 3-4 roky. Já jsem byl dvakrát na hokejovém stadionu. Brusli. My jsme hráli na Řece. Na Řece jsme hráli. No, já už to ukážu.